Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Konečně po dlouhé době. A dneska se chci vrhnout na takový krátký příběh, který nás trošku zavede do filozofie, morálky, podstaty lidské povahy a má název podle jednoho satanistického démona. Pokud jste viděli název videa, jakože asi jo, když jste si to rozklikli, tak víte, že budeme mluvit o díle Williama Goldinga. A to dílo se jmenuje Pán much. Možná jste o něm už někdy slyšeli. Pokud jste maturovali třeba z literatury, tak jste se to museli učit. A já jsem nedávno na toto dílo znovu narazil. V té knižní podobě. A říkal jsem si, ty jo, to je vlastně hrozně specifický, že pán much vlastně znamená v překladu Beelzebub. Jo, Beelzebub znamená pán much. To byl starý název, který pravděpodobně pochází třeba někde ještě z Babylonie, z Mezopotámie, od nějakých starých démonů, který jednoduše symbolizovali rozklad. Rozklad, který přichází z jihu, rozkladající se mrtvoly, mouchy, prostě něco, co likviduje člověka a potažmo naši lidskou společnost a lidství jako takové. Jo, protože když se vezmete, ještě když člověk zemře, tak vypadá furt jako člověk, ale když ho začnou rozežírat hmyzy, tak už jako člověka nepřipomíná. No kniha Pán much vlastně pojednává o takovém krásném příběhu. A skupina chlapců, nejsou tam žádné dívky, o tom se později ještě zmíním, se dostane prostě na pustý ostrov. Vlastně není důležitý proč, jak se tam dostanou, prostě se tam dostanou. A je to vlastně taková alegorie, nebo metaforický příběh, kterým Golding chtěl něco popsat o lidské povaze. Vy si možná řeknete, ne, tak to je krásný, jo? Robinson Crusoe a prostě spousta, možná jste viděli ty filmy, jak skončí mladý pár sourozencí na ostrově a pak spolu prostě tam šukají a prostě žijou. A možná jste viděli prostě víc děl, nebo jste se někdy zamýšleli nad tím, jak by asi žil člověk. Kor třeba od dětství, který prostě vyrůstá na pustém ostrově. Napadlo by ho třeba, že existuje něco jako Bůh? Napadla by ho morálka z ničeho nic, kdyby jsme tam poslali skupinu prostě dětí? Jak by se ta civilizace vyvinula? A tyhle ty otázky si Golding vlastně klade ne nějak odborně, ale psychologicky. Což je taky vlastně jakože odborně. Ten děj pána moh byl z několikrát zfilmován. Já na ně mám výborný vzpomínky. Když mi bylo třeba tak 6 let, tak jsme se někde asi u prarodičů nebo takhle, jsme se koukali na film. A ono to bylo o partě chlapců, který přijdou na ostrov a teď si tam žijou. Já jsem si říkal, jo, tak to je hezký. A pak se tam začali hádat, tak jsem si říkal, tak to je takový ošklivý. A pak tam někteří z nich hodili v obrovský balvan na jiný a rozmačkali je k smrti. A byla tam všude krev. A já jsem si říkal, tohle není hezký. A docela mě to jako dítě šokovalo a pamatuju si, že ačkoliv jsem to viděl fakt třeba 25 let zpátky, tak ten záběr, jak padá ten balvan a jak prostě zlikviduje toho kluka, jak se tam prostě začnou vlastně malí děti vraždit, to mi doteďka straší v hlavě. A asi možná proto mě to taky vždycky fascinovalo k hororům a k takovým jako děsuplným stránkám lidské povahy. Protože tohle to byly věci, které tak nějak v začátku mý výchovy a mýho vývoje prostě ovlivnily moje myšlení. Já jsem si říkal, já jsem tehdy byl takový jako hrozný idealista, já jsem vlastně nechápal, jako proč takhle někdo někomu ubližuje, proč se nemají rádi. A ona je to velice dobrá otázka. Jak by vlastně opravdu skončila skupina dětí na pustém ostrově? A možná znáte opět třeba z nějakých, já nevím, dějin filozofie Jean-Jacques Rousseau. Filozofa, který prostě byl úžasný idealista, já po něm mám několik videí, podívejte se, kde zmiňuji jeho docela negativní stránky. Ale on byl vlastně autorem myšlenky, největším popularizátorem myšlenky, že děti se rodí jako nepopsaný čistý list a že děti jsou dobré z podstaty, když se narodí. A teprve v průběhu vývoje, jak prostě na ně společnost, rodiče, prostě celý svět, negativní podmínky prostě tlačí, tak tím se neustále deprivují ty děti a stávají se vlastně špatnými. Rousseau se snažil dost možná vlastně protivit se tomu základní, tý základní myšlence, že lidé jsou od podstaty hříšní. Jo, znáte to, taky to katolický prostě dogma o hříchu, který prostě se neustále přináší dědičný hřích. Každý už se narodíme hříšní, už v sobě máme prostě ten sklon ke zlu. A Rousseau říkal, ne,
Nemáme, to na nás přenesou ostatní. To na nás přenese svět, to dítě není takový. Ale ono, jakkoliv je tohleto určitě pravdivý v tom slova smyslu, že má smysl pomáhat dětem po celém světě, protože jsou prostě nevinní a nemůžou za to, tak ta otázka toho, kde se to lidské zlo bere, tam není úplně doopravdy vysvětlena. Jakkoliv je pravdivý, že to všechno dělá ten vnější svět, tak částečně to pochází i někde zevnitř. A je to vlastně způsobeno, řekněme, jako povahou rozhodování a způsobu učení, jakým se vůbec lidé, jako lidé učíme. A je to docela důležitý takový jako dogma, když si vezmete, každý z vás by se měl zamyslet nad tím, že teda lidi jsou z podstaty spíš dobrý a něco způsobuje, že se chováme špatně. A nebo jsme fakt od podstaty úplně jako trapný vlastně. A se sklony k násilí a chceme se zabíjet navzájem a prostě ubližovat si. A pak je dost těžký být člověkem. A pak není divu, že pokud člověk tomuhle uvěří, tak spadne do nějaký sekty, která vlastně ho rádoby vysvobozuje do nějakého nebe, jakože bude prostě bezhříšný a takhle. Ale to je, že ho samozřejmě iluze. Kterou si ten člověk kompenzuje to, že by si přál tu dobrou společnost. A já si myslím, že všichni dobří lidé si přejí, aby na světě byl mír. Řekni, ukažte mi na člověka, který by chtěl, aby na světě byly války. No, jenomže války všude jsou. A co teď s tím? A jak je to možný? A na tohle vlastně, na tímhle přemýšleli filozofé odjakživa. A vlastně pán Much na to částečně odpovídá. Vlastně paradoxně, navázáním na to katolické dogma, že něco už je špatně v podstatě lidské povahy. Ale přináší to do takového nového slova smyslu, protože v té knize není v podstatě nějak jako explicitně zmíněno, že to bylo způsobené tím, že třeba nevěřili v Boha a desatero. Jo. Naopak se tam ukazuje, že úcta k autoritám, božské uctívání skoro nějakých vůdců a podobně, to jsou všechno nástroje diktatury a toho zla. Jo. Prostě opak rovnosti. Tak odkud to teda pochází? A opravdu by se, pokud by na ostrov přišli prostě takovýhle děti, opravdu by se tam navzájem pozabíjeli. Protože oni začnou krásně, oni začnou demokraticky. Oni řeknou, tak budeme hlasovat, jo, uděláme tuto, tamto. No, jenomže ono to prostě dopadne celý trošku jinak. A možná někdy máme takovýhle pocit i v životě, jo. Snažíme se, máme plán, chceme to udělat, máme teď tu svoji morálku. A pak to prostě nedopadne. Nedopadne to tak, jak jsme očekávali, nebo jak jsme chtěli. Nebo jak jsme si vůbec mysleli. Tak co teď s tím? Co je vlastně v podstatě lidské povahy? Je tam zlo, je tam dobro? Velice dobrým filmem, jiným, který vám chci určitě doporučit, a už jsem to udělal několikrát, který mě taky hodně ovlivnil, zase třeba když mi bylo až 20 a začal jsem nad tímhletím tématem znovu přemýšlet. Vlastně uvědomil jsem si to svoje pravěký trauma z pána Much, kterýho se, proč vás to nepouštíte dětem, nebo naopak jim to puste, pokud chcete, aby byli divný jako já. Ale je to fakt brutální film. To je něco jako pouštět malým dětem to. Prostě horor, kde clown žere malý děti. A přesně to mi rodiče pustili. No, ten film, který vám chci doporučit, je od režiséra Kim Ki-duka, což je hrozně divný týpek a má fakt vždycky divný film. A jmenuje se to, myslím, Jaro, léto, podzim, zima a zase jaro. Nebo něco takového, určitě si to prostě vygooglíte. A je to film o buddhistickém mnichovi, izolovaný části prostě přírody, má chatku uprostřed jezera, který jednoho dne najde nějaké malé dítě, prostě nechává tam nějaká ženská, nebudu vám prozrazovat prostě další věci, a on začne vychovávat prostě malé dítě. A teď ten buddhistický mnich je moudrý, vyrovnaný se vším, a teď vychovává to malé dítě, malýho kluka. A to je vždycky specifické, že v podstatách tuhle těch příběhů jsou většinou muži. Protože ta díla neřeší rozdíl mezi mužem a ženou. A možná částečně jako pojmenovávají mužskou povahu jako něco, co právě způsobuje tuhle ty jevy. Nebudu se dál o tom rozšiřovat, myslím si, že to je jako otázka na další video. Ale je to jenom jako takový zajímavý. Každopádně ten buddhistický mnich vychovává to malé dítě. No ale to malé dítě mu třeba začne v něčem lhát. A přitom vlastně nemá důvod. A vy byste si takhle, na tomhle příběhu vlastně si můžete ověřit toho Jean-Jacques Rousseaua. Jestli opravdu to musí být způsobený tím, že někdo tomu dítěti ublíží a ono pak začne někomu dělat zlo. Ten buddhistický mnich, jak je že on moudrý, tak on to dítě pozoruje. On prostě zjistí, že mu lže, kam jde. A on ho prostě sleduje po tajmu.
No a vidí, jak si to dítě hraje a teď ho pozoruje a to dítě si jakože hraje třeba se zvířatama, ale přitom je zabije. Jo, třeba vezme žábu a přiváže jí kávem prostě k tělu. A pak sleduje, jak ona se nemůže hejbat. A to je vlastně podstata toho, co děti zkouší. Možná to vidíte, zamačkávají mravence, nebo mají rádi, když postavíte nějakou věž z kostek a oni ji můžou zbořit. A strašně se tomu smějou. To je prostě podstata lidského vývoje, že my se musíme naučit, jak věci tvořit i jak věci ničit. A vlastně je to takové prvotní a nejprimitivnější oťukávání morálky, které vlastně to dítě dělá. A dost často vidíme, že jakkoliv je určitě pravda, že malé děti mají strašně velkou inspiraci k dobru, k přirozenosti. Jo, někdo by možná nazval, jako, že jsou blízko Boha nebo něco takového. Prostě malé děti, když je správně chováte a takhle, tak fakt mají kolikrát i osvícenější nápady než dospělí. Ale zároveň oni prostě mají hrozně malinký rozhled, jo. A ten rozhled roste. A s tím, jak roste, tak oni musí poznávat nové věci. A vlastně zkoušet a zakoušet, jaký to je dělat špatné věci a mít výčitky svědomí. A právě tenhle ten film v podstatě stojí i na těch výčitkách svědomí, kdy ten buddhistický mnich naučí toho chlapce něco díky tomu, že ho tam pak vezme a ukáže mu, jak vlastně ta třeba žába a ty další tvorové vlastně jsou mrtví kvůli němu. To dítě se rozbrečí. To jsou takové dvě jako základní stádia vývoje, který prostě, nebo toho chápání morálky, který u dětí začíná, který se musíme učit celý život. Jo? Že opravdu uděláme něco špatně, máme na to výčitky svědomí. No ale teď, jak poznat, za co ty výčitky svědomí jsou správný, že? Nesmíme se nechat zase nalákat do toho směru, že najednou výčitky svědomí jsou nejlepší, ale katolická církev a křesťani prostě vina, a má strašlivá vina, prostě dědičný hřích a jsme všichni hříšní a musím se nechat vykoupit, jinak prostě nemám šanci a skončím v pekle. To prostě je nesmysl, že jo? Tak jak to ale vyřešit, když zároveň bez vlastně výčitek svědomí, ty, co nemají výčitky svědomí, to jsou nějaký úplně sociopati, že jo? To jsou prostě magoři, který vraždí lidi a vlastně jim to vůbec nepřijde divný. Jakože, jako ten Bundy, jestli jste viděli ten skvělý film se Zakem Efronem, kde ho hraje. Úplně normální prostě týpek, studuje práva, má rodinu a pak občas prostě nějaký ženy prostě brutálně zabije a pak jejich mrtvolu znásilní. Ale jako dobrý. A prostě on to v jeho světě je to úplně na stejný jako úrovni a úplně v pohodě. Jo, nemá z toho žádný vnitřní trauma. Nebo v začátku asi jo, to je ještě ta jeho lidská povaha. A vlastně tenhle film od Tedu Bundym hodně ukazuje o lidské povaze. Opět se ptá, kde se stalo to, že on se stal takovouhle zrůdou? Bylo to jeho výchovou? Ano, určitě, jsou tam negativní rysy, abusive prostě parents a takovéhle věci. Určitě tam docházelo, neměl krásné dětství, jo, stabilní. No ale jako spousta dětí nemá stabilní a krásné dětství a stejně z nich nevyrostou nekrofilní vrahové. A stejně tak by se taky mohlo stát, že on by měl třeba docela normální dětství. Bez nějakých strašlivých utrpení. Ale třeba jeho rodiče něco v té výchově udělali, takže ho nenaučili výčitky svědomí. A nebo naopak, jak tvrdí někteří, prostě to dítě už to mělo v genetický povaze, že prostě tam chybí ty oblasti, které zapojují nějakou morálku nebo výčitky svědomí. Nevím, jak daleko to může být. Je to docela děsivá představa, protože v takovém případě bychom pak museli hledat geneticky takovýhle lidi a vlastně myslím si, že to není úplně 100% pravdivý, protože to omezuje dost lidskou svobodu. A to, jak ji chápeme. Ale prostě ta základní myšlenka, kde se to v lidech bere, že se stávají zrůdama. Vy jste děti, pán Můh. Co to je? Co je vlastně, a možná je to právě ten čas, jako ta veličina, která způsobuje u těch dětí to, že rostou a že něco poznávají, to je vlastně to stejné jako u toho pána Můh, vlastně toho symbolického názvu. Co způsobí, že ten člověk se z toho člověka stane najednou tou rozkládající se mrtvolou, ve který prostě lítají mouchy. A je to čas. A je to prostě rozklad. Je to vlastně proces, kterýmu podléhá všechno v tomhle hmotném světě. Pokud to neroste, pokud to vlastně teprve nevzrůstá, tak pak jakmile v nějaké prostě fáze, jak už to jenom uhnívá. A to jsou prostě dva životní proudy, které tady jsou. Možná jste čekali, že tohleto video skončí tím, že to nějak jako rozřeším, jaká je lidská povaha, ale ne.
Ono to vlastně úplně jednoduše vyřešit nejde, ale je důležité nad tím přemýšlet, protože právě přemýšlením nad tím vlastně objevujeme části i sebe sama a možná je to taková ta věc, u který není důležitý ten cíl, ale ta cesta. Neboli, a to je něco, co prostě většina těch náboženství a věřících taky chápe špatně, a to je strašně důležitý. Nejde o to stanovit dopředu přesně kategorie věcí, které se nesmí a které se musí. Jakože nějaké věci jsou vždycky správně a nějaké vždycky špatně. To prostě není ten smysl. Cílem není poznat nějaký dokonalý seznam a vědět vždycky, jak se zachovat. Cílem je naopak ta cesta, ten proces toho poznávání a to, jak upřímní jsme, když se snažíme sebe sama opravovat. A opět vlastně říkám opravovat, což znamená, že je v nás něco jako narušeného nebo poškozeného. A ono to asi tak jako částečně bude. To je teda možná můj vývod k tomu celému. A důvod, proč vlastně věřím v transhumanismus. Proč jsem taky přesvědčený, že umělý inteligence a jejich stvoření je vlastně naším hlavním úkolem jako lidstva a potom už jako náš smysl tady takový není, protože my musíme stvořit bytosti, které nebudou mít tuhle základní chybu, když bych to tak řekl. Na druhou stranu je otázka, zda ta chyba není právě tím důvodem, proč neustále dochází u lidí k takovému vývoji a evoluci. No mě by zajímalo, jak to vidíte vy. Zda jste pána Mucha četli? Pána Much? Mucha. Tadadadada, asi super, na, výborný. Tak prostě Mucha nám tady zahrál na závěr pánu Much. A mě by zajímalo, co si teda myslíte o tom videu, celkově o tuhle těch nápadech, který jsem tady říkal. A jak k tomu přistupujete vy? A taky mě zajímalo, jestli třeba někoho z vás opravdu to, že ve videu zmíním nějaký ten film, jestli vás to opravdu dostane k tomu, že si něco pustíte, nebo jestli jako většinou na to rezignujete. To mě zajímalo jenom tak statisticky. Tak se mějte krásně a zase příště.